Karel Eichler Paměti panství Veverského. Vydáno roku 1891. Předmluva. Prohlížeje archiv Veverské bitýžky, Našel jsem tolik a tak zajímavé látky v něm, že odhodlal jsem se sestavit dějepis městečka. Postupem práce nabyl jsem přesvědčení, že by vyhlížel kusí bez dějin hradu Veveřího a ostatních osad k němu kdysi patřivších. A tak povstali paměti panství Veverského. Vyčerpal jsem nejen archiv obecní a ostatní prameny Veverské bitýžky. nýbrž použil jsem v hojné míře registratury Veverské a také zpracoval tištěné spisy dosud o panství Veverském pojednavší, jak čtenář pozná z poznámek pod čarou? Aby kniha stala se zajímavější a názornější, vsadil jsem do ní četné obrázky z celého panství. Objemnost díla málem by byla zvrhla jeho vytištění pro veliký peněžní náklad. Chvála Bohu! našli se k prozběmé mužové osvícení, kteří ocení vše důležitost podniku, mravní i hmotnou, mi poskytli podporu jako rodáci veverské bitýžky, Jan Kovář, majitel realit ve veverské bytýšce František Dundáček, děkan Ivančický, Pavel Perka, učitel ve Frenštátě a další čestní občané veverské bitýžky. V první řadě však uvésti musím majitele ve veří, mořice svobodného pána z Hiršgeroitu, jenž k návrhu centrálního ředitele Eduarda Svobody v Rosicích značný poskytl dar a slavný moravský zemský výbor, jehož podporou i cena díla je uznána. Obrázkovou část velmi obohatil ředitel moravské akciové knihtiskárny v Brně, František E. Slovák, který s neobyčejnou ochotou a nezištností podnikl mnoho výletů na panství, aby různé předměty fotografoval. Ani špatné cesty, ani nepříznivé počasí, ani churavost nedovedli jej odstrašiti a s vytrvalostí nezlomnou tak dlouho obětoval podniku prázdné své neděle a svátky, až bylo vše k šťastnému přivedeno konci. Přitom báda je po starožitnostech, zjistil mimo předhistorické hradisko Umravských kinic, též bydliště předhistorického člověka u Chudčic. Nevděkem by bylo, kdybych se nezmínil také o ochotě, s níž setkali jsem se všude, prose o zapůjčení pramenů, zejména v Brně v Zemském archivu, ve Františkově muzeu, v Českém muzejním spolku, ve Veverské registratuře jakož i v archivech městečka a u okolního duchovenstva i učitelstva. Ve Veverské bytýšce v březnu 1891. Karel Eichler, farář. Rozhled po dějišti. Za prvé hrad Veveří. Od Brna Směrem severozápadním klikatě se vyne silnice po boku temné řeky Svratky či Švarcavy přes dědiny Vinohrádky a Žabovřesky, přes Komín a Bystrc. U 11. kilometru dorazíme do stinných lesů. Zanedlouho jsme v oboře, kde je myslivna a hostinec s tanečním salónem zbudovaným v lehkém švýcarském slohu. Lavice a stoly, rozestavené pod mohutnými lípami, kaštany a dorůstajícími je buky zvou k odpočinku. Jest to oblíbené brňanům místo výletní, než tu není cíl pouti naší. Asi za čtvrt hodiny jdouce dále po silnici, pojednou nedaleko pily při rybníce, překvapením stane noha naše. Les se otevřel. Na temení pahorku, v dálce, co by dostřelil, vypíná se Nevíme, zda město či pouhý zámek, rozsáhlá skupina budov s věžemi. Toď ve veří, staroslavný zeměpanský hrad. Čím blíže přicházíme, tím větším a vyšším je, jako by rostl ze země. Hle, tu vlevo rybník druhý, vpravo něco dále ve stromový potůček veverka. U něho vyzděná studánka s výbornou vodou. Na lavičce při ní odpočíňme si. Jaký to divoce malebný obraz, sedíme těsně pod hradem. Vysoko do oblaků strmí, jako by chtěli spadati starobilé tvrze. Kol nich krouží kavky bezčetné a rychlí rorejsové. Srázná skalnatá stráň sotva nese tlusté zdivo jako atlas zemi. Křoví pokrývá její nahotu a v něm místy bělá se břízové zábradlí podel procházek směle založených. Dole u potoka rozvětvují se stoleté olše mezi trpaslíky lískovými a jiným bujným houštím. U našich nohou lávka, pod ní hříčka přírody, malý vodopád. Za ní osamělá skála, jako z hory spadlá, korunovaná křížem vpravo těsný výhled na bystrou švarcavu. Kol kolem les a v něm ticho a klidno, jako by tu nikdy nebylo válečného ryku nepřátel hrad stékajících, fičení šípů, lomozu klad a kamení z hradeb metaných, syčení vroucí smoly dolů lité, troubení signálu, nářku raněných, proklínání couvajících, výsměchu vítěze. Na další pouti naší překvapení nové, obešetše oklikem po silnici nejzašící bhradu, odstneme se v krásném parku a vidíme hradební budovy z přední jižní strany. Na první pohled poznáme, že dělí se na dvě skupiny oddělené hlubokým zářezem hřbetu skalnatého a spojené s mělým mostem přes zářez mohutný oblouk tvořícím. Ve skupině východní, kterou jsme právě obešli, leží vlastně zámek. Most vede až do jeho vrat. Budova ta tvoří téměř polokruh. Má dvě patra se zasklenými chodbami do dvoru. V přízemí bydlí strážce pokojů a jsou kuchyně, skladiště. V prvním patře místnosti nádherně upravené pro vrchnost. V druhém bývají hosté a ve vikýřích pod střechou komonstvo. Uprostřed vypíná se věž mohutná, nepravidelně okrouhlá a jednohraná, z níž hodiny stříbrným zvukem přerušují klid okolní. V zadní části zámku je kaple, pustá, sahající od přízemí až k druhému patru a nad ní štíhlá zvonice. Příkré gotické střechy zámku i věže prozrazují původ svůj středověký. Za zámkem je nádvoří s verandou a besídkou, se které je unášející vyhlídka na místečko u studánky, kde jsme si byli odpočali, a na údolí Švarcavy. Dále stojí sípka s místnostmi pro kočáry, pak konírny a byty pro nižší služebnictvo ve dvou věžích, jichž asi užíváno bylo za vězení. Spojení mezi zámkem a parkem prostředkují dvě bránky po jednom boku a tmavá chodba delší ze starých dob po druhém. Tato bývala kdysi tajným zehradu východem. V druhé skupině západní, kterou můžeme nazvat i předhradím, jsou bývalé byty úřednické, myslivecké, stáje, ovčírna a vše uzavřeno vysokými baštami a pěti věžemi, z nichž jedna nedávno se sesula, roztrhána bývší vodou a mrazy. Brány chrání dva vjezdy do této skupiny. Jeden z dola z údolí, druhý z vrchu z planiny nad hradem se prostírající. Udolní brány vně hradu vystaveny skleníky. Teplý a chladný, aby dodávali kvítí a keře pro okrasu velikého nádvoří v předhradí v park proměněného jež z nenáhla stoupající, lze zbytu vrchnosti dobře přehlédnouti, jakož i pro park dole v údolí. Básnický půvab hradu a jeho okolí nesetře žádná doba roční, žádné počasí. Stejně okouzluje, ať na jaře, kdy probouzí se příroda, stromový mladým listím odívá se, jako v hebké závoje zeleně rozdivné, Slavíci v houští klokotají a drost i kos s družinou pěveckou do lesů se nastěhují, ať na podzim, kdy po stráních všechny odstíny barev, tu žlutých, tam červených, tam ještě svěže zelených, v rozmanitosti a zároveň v souladu podivuhodném, k sobě se řadí. Ať zaletní bouřlivé noci, kdy blesk stíhá blesk, hromu rachot v horách duní mrak za mrakem přes věže příšerně se žene v reji divokém a déšť se mění na střechách příkrých v potoky a dusí opožděný rudého světla svit. A nebo za jasného večera zimního, kdy měsíc plyna klidně, tu vrhá tmavé stíny, tam polévá stříbrem zdi i posněžené střechy, tam se obráží mnohonásobně v kolmých tabulích skleníku, jako by ho bengálským osvětloval ohněm a mlha v úzkých pruzích se táhne mezi holými stromy od stráně ku strání. Hrad je velmi dobře zachován a úplně k obývání zařízen. Avšak jen na podzim požívá vrchnost krás jeho a oživuje ho svou přítomností a té doby zatmavých večerů hluboko do noci osvětlený jsou dlouhé řady oken. Z rána... Zahoukne občas rána načekané a později rozléhají se veselé signály rohu loveckého a zající i koroptve bezčetné lovcům kratochvíli strojí svou smrtí. Jinak je hrad až na čtyři rodiny jej střežící lidu prázdný po celý rok. Byty pro úřednictvo přeloženy byly z předhradí do bývalého cukrovaru kilometr vzdáleného, při němž je panský dvůr, hostinec či a níže v údolí prádelna s bytem pro zahradníka. Poznámka pod čarou číslo jedna Jiný popis hradu od doktora Ludvíka Goldhana a obraz jeho z roku 1860 obsahují. Malériš historiše aus Mären und Schleisen von Eduard Hölzel. Ač hrad strmí na skále přece vyhlídku do dálky skýtá jenom údolím Švarcavy neboť okolní kopce jí jsou vyšší. Za druhé, kaple Matky Boží. Nade hradem vedle stoletého stromořadí lípového, které spojuje zámek se dvorem u bývalého cukrovaru stojí starožitný kostelíček nebo kaple, zasvěcená na nebevzetí Pany Marie. Na hřbitově zdí obehnaném, jenž stromovým ovocným proměněn jest v zahradu. U cesty od stromořadí ku hřbitovu vedoucí stojí jako na stráži kamenné sochy pěkně pracované, avšak již se drobící. Svatého Jana Nepomuckého, svatého Floriána a svatého Ignáce z Loyoli. Kaple pochází nejpozději ze 13. století, jak tomu nasvědčují zbytky románského slohu. Románské jsou totiž jižní dveře, nad nimiž v polokruhu je hrubě vyveden v kamení kříž stejně ramený, kterému klaní se dva lvové. Na apsidě k severu zazděn je kámen a na něm vytesána jest postava medvědu podobná, přední pracky opírající o kolena. V monogramy jméno Marie obsahující, kterým ozdoben jest vně štít strany východní, vsazen jest tesaný obličej lidský. Na východ i sever jsou okna gotická, podobně hlavní vchod na straně západní je gotickým. Uvnitř kaple jsou klenutá sakristie a presbytář jakož i kazatel na slohu románského. Loď hlavní i postraní mají strop plochý, Hlavní loď ozdobena je 35 obrazy s výjevy ze života blahoslavené Pany Marie. Po měla na stropě ornamenty na deskách malované, jež znalci prohlásili za velmi cené. A niť prý jsou patrně zbytky slohu románského. Nyní však malované desky, ty uloženy jsou v bývalém cukrovaru a čekají na obnovu. Věžka se dvěma zvonky, jen o půl tónu od sebe zladěnými, korunuje střechu goticky do výše vyhnanou. Za třetí, panství Veversko-Říčanské. Hrad Veveří je středem panství Veversko-Říčanského, k němuž roku 1888 patřilo asi 551 hektarů polí, 9 hektarů zahrad, 32 hektarů luk, 264 hektarů pastvisk, které však po zrušení chovu ovcí se zalesňují, 4643 hektarů lesa, 2 hektary rybníků a 3 hektary pustin, úhrnem 5486 hektarů, čili 10 553 jiter, 924 na nultou panských pozemků. Pozemkové daně odvedlo 9 415 zlatých 38 krejcarů, přirážek 5 649 zlatých a 28 krejcarů, úhrnem 15 64 zlatých a 66 krejcarů. Panství zasahuje do tří soudních okresů Tišnovského, Brněnského a Ivančického s Vaskem Podanským, s ním spojeny bývaly městečko Veverská Bytýška, dědiny Bosonohy, Bystrc, Chudčice, Hvozdec, Javůrek, Jinačovice, Kiničky, Moravské Kynice, Německé Kynice, Komín, Říčany, Rozdrojovice, Sentice a část Žebětína pozemky panské i podanské dohromady zaujímali plochu tři a čtvrt čtverečních mil. Kostelní patronát měla vrchnost a podnes má na farách a kostelích ve veverské bytýšce, německých kynicích, komíně a na filiálce kuřímské v moravských kynicích, kdežto fara v Bystrci podléhá náboženské matici v Žebětíně, majiteli panství Starobrněnského a kostel v Říčanech je spojen s Ostrovačicemi. Obyvatelé jsou dle národnosti až na nepatrné výjimky Čechoslované. Za čtvrté Veverská bytýška. Její znak a pečetě. Tři kilometry odehradu hradu vzdálena leží Veverská bytýška v kotlíně na břehu Prudké Švarcavy právě v tom místě, kde vlévá se do ní potok zvaný bytýška nebo bílý potok. Bílým je proto, že rozvodněný zbarven je hlínou bledožlutou, kdežto švarcava zůstává temnou, nebo nese hlínu červenou železitou. Vedle města Velké Bíteše jsou dvě Malé Bíteše, původně Bytešky, nyní Bytýšky, zvané Osová u Osové ležící a Veverská, Podveveřím se prostírající. Původ jména je neznámý. Někteří je libovolně odvozují od bytů. Všechna ta tři místa jsou při potoce bytýšce. Náměstí, čili ring, je prostrané a mezi budovami, které je v roubí, vyniká radnice. Dům kupce kováře, souseda svobody, jednopatrové to domy. Pak bývalý panský hostinec. Uprostřed náměstí hrdě vystupuje kostel svatého Jakuba Většího s věží nedokončenou. Z náměstí rozvětvují se ulice jako ramena velikého hvězdíše. Jedna vede kolem školy na kopeček po silnici k zámku, majíc odbočku benítky s farou druhá dlouhá, samými sousedy obývaná, směřuje k dvoupatrovému dolnímu mlínu, vzdáleného od Humen asi kilometr, a s ní pojí se napříč nová ulice, zakončená na jedné straně bývalým mlínem u bubíků a na druhé straně hřbitovem a špitálkem. Třetí ulice, silnice k Tišnovu, je obklopená po levé straně směsící chalup, po pravé vybíhá podle Švarcavy v slepičí řádek. Za potokem Bytýškou je zábytyští, jež na jedné straně uzavřeno jest horním mlínem dvoupatrovým, na druhé končí mlínkem, nyní nejrosáhlejší to budovou v městečku a prostředkem otevírá se silnicí klažánkám. Řekneme-li, že podle potoka proti zábytiští stojí řada chalup zvaná na potocích, máme městečko celé prohlédnuto. V 17. století a později až do roku 1850 užívala obec trojí kruhovité pečetě: velké, prostřední a malé. Velká měla průměr 4,1, prostřední 2,8 a malá 1,8 cm. Nápis všech tří zněl S. Opidanorum in Veverzienzi Biteska. Uprostřed byl znak městečka. Obecní razítko z roku 1850 má nápis kolem kraje. Obec městečko Veverská bitíška. Uprostřed znak obecní a pod ním letopočet 1850. Znakem je štít dvojdílný, na levé polovici je půl orlice moravské, napravem dva kolmé štráfy nejspíš bílé v modrém poli. Barvy nelze nám s určitostí udati, protože znak chovaný kdysi na staré radnici v radním pokoji už se ztratil, a znak na nynější nové radnici vně v průčelí umístěný, barev pozbyl. Bytýška v posledních letech počíná být oblíbeným letním pobytem Brňanů. Mají tu koupačky v mlínských struhách nad horním a dolním mlínem a v řece Švarcavě podstavem dolního mlína vábné procházky údolími podle řeky i potoka, po lesích v horách bytýžských. Delší výlety mohou podnikati na hrad a do obory směrem k Brnu a nebo do bývalých hutí pod Javůrkem krajinami to přerozkošnými.